Então é a mexida Cooper, mole. Sai daqui. Sai daqui, tu estou aí. Nossa, pude estar aí. Oh. Tá aqui, ó. Oxi. Tô sem mira e viu, bonito. É. Não dá, pior aí. Mira não era. Três. Tô vendo a tua gema forte, mano. Promesso di Boku, questo là, era. Oh, sorry. Voglio. Non è morto. Allora, approach, mi hanno mostrato un'altra auto. No, oh, dobbri. Questi blimp. Nice. Ah, oh, te l'hai proposto, Nick, Daniel. Vedi si, potrebbe essere un'altra auto da questo team play, non è. L'altra è porco, vischia! Visto, è stato pure da auto te, insomma. Come non c'è che dopo qua, Victor? Oh, c'è una merda, poi voglio la foglia. Ah, mamma mia. Sbarrare. Já ty stromy úplně nenávidím, do hajzlu. Já nemůžu přejít na to čtvrtého. Ne, vole, já jsem zapnul mnohem chat. Vole. Já jsem zapnul chat tomhle. Takže jakože... Pečo, já je mám hned za prdelo. Co? Ne, máme jen 10. To už musíš jít do cíle, ne? Ty. Jo, ona. To je na kola. A. Oh shit, nažer se, brácho. What the f***, to vyhodí tady. OK, zapnu nahrávání a nejde mi to prostě. Praty? No. To byl zdeno. Já to ztrácím 11 sekund, jestli jsi první. Ne, teď nejsou první. No tak na první ztrácím 11. Teď jsou první. Tak 12. Hajzle. Jak zatáčíš ty zatáčky do prdele? To tvoje auto buď líp sedí na té vozovce, nebo já nevím. Hej, buď naplno, anebo prostě já jakoby jedu, nadjedu si. Prostě nadjedeš si a zajebu, vole, šipku a vole ručku a normální brzdu zároveň. Jenom to prostě zmáčku. Já to teď jedu tak, že pouštím plyn a jedu jenom šipkama. Doleva doprava. Jakoby já vždycky pustím plyn, zatočím a dám obě dvě brzdy zároveň. Zmáčku. A pak na zase plyn. Vlastně to funguje. O, čus, brácho, sakmádik. Já musím dokončit závod předtím, než vyprší čas. To restartneme, co? Jo. Já jsem dokončil nějakých 100 nebo 200 sek...
vteřin, sekundy prostě to před koncem. Tak kdy restartovat? Dal jsem. Jo, my se bude restartováno. Ty vole. A tady ten je tady ten je bavil. Mě ne. Já neumím zatáčky. Ale mi už ti poradil. Tak mně je to jasné, když to se dělá. A tohle je tak super. Tady se naletě přijel do toho kamionu v druhém kole. Co tam je jakože vybouraný. Oh, sorry. Pode? Yep. Aha, tak tady přes ten bot asi nepojedu. To už jsem zkoušel minulé kolo. Tady to jde zkrátit mírně přes ten pár, ty musíš trefit hlavně to. Ten bot jakoby modrý. Tu kontrol. Ty vole, 2 sekundy jenom. Vymrdané auta. O, vidím je před sebou, hajzu. Tak je to, že? Se snažím. O, shit. Auto, proti směru. Autobus! Aha, já ho vidím. To dávka debilí. Ne, asi. Já jsem do ní dal fál úplně čelně, já si úplně odrazil. No a už jsem poslední. Bacha, ten čtvrtý tě dohání. Už tě nedohání, protože jsem to já. To hajzlu, kdo by myslel, že se parkuje u chodníku? Nevím. Já toho prvního asi nedávkám. Pojď. Jeď. Mám ho. Za chvilku. Snad. Vymrdané stromy. Hej, no tak to bude. Tak nic, no. Já jsi to tam posral zase, jsi to napálil. Já jsem tady napálil do stromu. Asi opakoval. Aaaa! Ah. Mi se nesplněno. To prděla. A to vypadalo dobře teď. A mně se trochu dařilo. Jsem málem dohnal toho, jakoby, ty jsi byl druhý, tak já jsem málem dohnal toho třetího. Přeskoč to ani možná. To zapomněl. Startej kde? Ty jsi za mnou až? Oh, já jsem teď nalevo, co to měl pořadí. Mm-hmm.
tady vždycky hodím nitro úplně na půl. Ale momentálně moc nemám. O, do prdele. A jak se potkat jeho auto? Sorry. Nechtě. Do prdele, ne? Ty vole. Hej, vy se špatně. Jako mě to je to, že já to o sobě bím. Jako já už tak. Co tady dělá ta dodávka? Mám prvního. Jsem první. No. Už ne. Ale jo, on je hned předem. Vidím ho. Ten úplně zádu se nějak vyjebal. A dost. Wow. Já taky teď. Já jsem to viděl, ale jsem skoro namrdal do tebe. Já, že to zatočím a ono mě to zase zatočil až moc. Jako já jsem tam neměl brzo. Kamat, vole. Já jsem měl z jedné strany kamion, z druhé strany no kamion. Právě tam byl ten kamion. Jsem vás musel projet. O, jo, super. Jsem mi v té zatáčce úplně najebal. Já jsem to viděl, jak se tam stočili, no. Oh. Ty vole, co to je, náklad, jak vole? Ten Ford už je přede mnou zase, vole. Mě brzdí auto. Já jsem jel a mě brzdilo auto prostě. Co neměl mašku brzdu, nic mě brzdí auto, já jsem poslední už. Zase. Tak. Jo, pak čus. Do prdele, kam a teď? Brzá, dodávka vyjebu. Co napal do dodávky? Tady druhé zatáčku, já snáším u toho plotu. Hm? Já jsem tam měl teď dvě auta na výstřesti. Čemu na té křižovatce? A to vymýšlel závody ve městě. Mám to. Jak? Jsem tam. Jde, máš. Možná bude mě tady zlatou. Tak já jsem dojel špatně, takže ne. Příbrnou, no. Už to serem nebo jdem ještě? Je to jedno. Je to úplně uprdele. Ne taky. Tak to pokračovat nebo obchovat? Jak chceš. Vyber si. Rozhodně. Tak dáme pokračovat. OK. OK. I see you around here again. I'll take a lot more than your territory. Get me? Přeskoč toho. Já žeru. Kolik mám peněz? 52, vole, hej. Ještě potřebuji 20. 35 tisíc. Je tady někde auto s tom, že bych si koupil. Obchodník s motorkama. Motorky ještě mi nemůžeme, myslím. Já ani nějak nechci, že? Ale počkej, kde je ten obchodník s motorkama? Před to náma, že?
No, kousek. Já se jdu podívat, ne? Tak počká, jdu za tebou. Mě zajímá, jaké tady... Co? Pěkně mastné jsou. Hmm? Jenom ta Kawasaki Ninja, když se podíváš. No, ne asi. Že pro 600 tisíc ty vole ta dokapy. No, prdela. No, nevím, ještě 67,5. Hm? Hej, já valím zpátky do Detroitu. Tam do toho autosalonu, podívat se, jestli tam něco nepři... To je blbost, ne, aby tam něco přidali. Hej, předtím tam přidali. Jo. Mhm. Jo, ok. Animace! A jdeš se mnou, nebo budeš tady? Jedu se... Počkám. Aže. Kde jsi? Tam jsem jezel. Teď mi taky zmizel. Zastav se. Stojím. What? No. Tak ve 4, jo? Jo. Kolik je jenom? 3. A, co je? No ty tvoje řady? Zár. Jo, už jsi za mnou, dobrý. Já jsem se popoje dál. Dojď mi. Já jsem před tebou. Jo, už tě vidím, dobrý. Dojedem tam, já se kouknu a půjdu si hodit sprchu a vyjdu. Ale nevím tvoje auto. Jo, tvoje taky ne. Ok, jdem za jedno. Ok. Vidíš mě před sebou, nebo? Ne. A už jsem taky ztratil. To je jedno, prostě jedem. Je to rozbité. Co to je za chuja? Uhnulo ti do cesty auto? Ne, napálilo mi do cesty. No tak to se to bylo možná kvůli mě, já jsem ho objel a ty říš, že oni se tuším leknu a zatočá. Ha ne, ale tak to mě napálil hráč. A jo. Počkej, už tě vidím, když jsi docela před mnou, zastav se. Ne, už jsem se zmizel, aha. Jo, vajs! Co? Nákladňák. Ne, jsi přede mnou. Zasrané auto. Nákladňák zase. Já ne? No. V lese nákladňáky, ale nejsou. A já se tam byl až teď do toho lesa. Co no, ta, já nevím jak jsem říkal, celní zpráva nebo co to je prostě? Lesní zpráva. Celní zpráva. Čiž zraty. Ne, nevím kde jsi. Pojď se doleva, doleva dozadu. Nevidím. Jako nejsou úplně přímo na cestě. Já tě vidím, že jsi 600 metrů za mnou. No však jo. No. Ty jsi 600 metrů přede mnou. Já nemůžu otočit. Já jdu držit přímo čarou, víš? Les, bez dva. Mm-hmm. Jak začal a skončil při východu na mlej? Les. Už jsou v lese stromy. Je! Yeah! Divoké prasata, nebo co to bylo?
Mé auto vypadá jako kdybych jel v lese. Taká tady součástka nějaká do auta, tak to si jdu najít. No, já jsem našel datovou stanici, aha. Tady se prostě znáší u toho balóny a takové. Aj. A já už jsem myslím taky za pár viděl. Ale ne, aj takové obří jako by kostky, a na tom je americká vlajka. Na tom je americká vlajka. Krávy! Co ale je? Na silnici krávy nejsou. Jo, byli, teď přebíhali. A. No, čus. Čus. Ne, to nechci sebrat. No, bez vás to sebral. Počkej na té křižovatce. Co to je? Co nejde? To je divná. Jako really? Lol, raty. Já nevědu patník. Přede mne je patník a já prostě nevědu. To oběť. Já se můžu otočit, ale. Tak, dobrý. Ale bože. Tam z policajti přede mnou. Oh, to.